Tak jo, dámy a pánové, vítám se další videa. Dneska to je třetí díl naší Ranked sesty v Overwatch 2 v Season 10. A jak jsme minule zjistili, tak Riko nám úplně moc nejde. Nebo respektive mě. Takže, co my budeme hrát za naše support postavy? Tak zkusím zařadit Live Weavera, takže ho budeme hrát. Pokusím se to, sice nemám vůbec dobrý skin, what the fuck, co je kurva tohle? Černá labu, no ok, to ten komentu. Ale zkusíme zařadit Live Weavera, budeme hrát Moiru, Zeniatu, po případě Lucia, takže to jsou takhle naše čtyři postavičky, až budeme knu skin, mytický, taky Kiriko. Ale pro teď ji radši vynechám. Jo, takže v minulém videu jsme rankapli zpátky na Gold 2, takže doufám, že se nám bude dařit tentokrát taky, stejně jako v druhém videu. Takže třetí díl bude stejně úspěšný. Ok, takže zkusíme Live Weaver, a pokusíme si tady něco vymyslet s ním, no. Budu doufat, že vole, s ním pičo, vole, neumím mluvit, že to s ním, a dost. Že to prostě s ním budu mět, no. Chtěl jsem to říct jinak, ale zapomněl jsem, jak jsem to chtěl říct, jak to je možná dobrý Hanzo. Jsi nějak malej Hanzo, nějaký... Klasik, prostě sombra. Sombra hráče. Jo, teď si pokusíme. No, snad to bude dobrý. Vím, že nějak mid-season budou měnit tanky. Nevím, co přesně tam budou měnit, ale jak se na to pak možná společně podíváme. Vím, že chtějí změnit z 30% na 50% to, jak budou dostávat knockback, ale dobrý, fara, to jsem šťastný. Nevím, proč střílím do našeho, ale jsem upice. Oj. Krista Maria panna. Čudí tu kdo robot. Ok, už to možná udělali robota. Pok. Dobrý, oh shit. Pičo, jaký play za opice? Došel jsi pro mě, zmrt. Já mohl dash na někam do piče, no, to mě nenapadlo. Jen zapomněl na to, že mám ten dash. Fara spičená. Jak mu trefil hlavu? Oh, Winston spíčený. Nedávají to moje nervy, nedávají. My nemáme tanka life? Jo, nemáme no. To se možná mohl vzít, jsem právě zrovna mohl sebrat k sobě, ale jak... Ok, dávej to, já tě léčím. Ok, tam už asi úplně vyléčím. Tak já jsem dead, to se... No, dobrý. Musím začít hrozně moc lidí mi přijde. Jo, tak to jeba, fara. Píče, ty mají taky krný štínkom. Můj z toho fakt grcel. Ale venture, to zní dobře. Cancer proti canceru. Žij, brácho, žij. Up the robot.
robot to the barricade. O, dobré. Myč moc velký nemáme, no, bohužel. Jak jim pomalejš a pomalejš, když chodím s tím, že to je nabitý. Já se snažím, bro, já se snažím. Není to tak jednoduché. Fuá, ty vole, já pomalu nemůžu mluvit ani, vole, jak já se snažím soustředit na tu hru, vole, abych věděl, co se tady děje pomalu. Okej, bro, nevidím na tebe. To bylo mě naschvál právě takhle, no, abych si nemusel, nemohl furt chodit jako nabitý. Dobrý, venture, odjede zpátky, takže to je dobrý. Tak, mnohem lepší. Ne, já ho nemůžu vzít. Okay. Okay, guys. Tak snad si tam poradíte nějak společně. Nice. Tady vylečím našeho tančíka. Všichni nás tady vylečím. Ramatra? OK. Nice. Prosím! Aspoň vyhráváme už. To je ta pozitivní zpráva. Nebojí se, bojí s tím robotem. Vyběhuji sám. A dost. Hýlujem. Dobrý. To, že jsem live weaver, tak myslím, že bych měl mít obecně asi lepší healing, ale tak... Což... Já nevím, jak moc se mi vyplatí to nabít třeba jenom do té padesátky. Což sranda. Tak jdu do klíče.
tady chcípnu! No, prostě přikazíme Pejru. No jako, prostě přikazíme teďka to, aby to dotáhli a bude to chill. Aby to chill, chill z gameplay. Safra, vole. Co? Čím ho vypl? Pičo, ten fakt jako dostal smazdl. Tak. A taky teda. A dost, to nezahodíme, ne? To nemůžem zahodit. Jestli tohle trounem, tak já trhnu sebe, vole, na lano, vole, na strom. Já vím, že stopem... Jeden down. Tyhle sračky lítací zabít. Hrozně otravných lítajících mrdek. Mrzí, jestli nemůžu něco, guys! Když pojedte to. To není možný, to není možný. To není možný. Devotion protection, jojo, let's go. Jdeme další. Ty pičo, what the fuck? Je nějaký hezký barvičky na téhle mapě, ne? Co se stalo? Jsem nikdy nevěděl, že by byla jako v tomhle období ta mapa. Takhle je hezky v světlých barvičkách. Vždycky taká ponurejší mi přišla. Jako úplně takový... Takový... People happy! People happy, jo. Šťastný barvičky. No to je úplně... Ta, a předtím to bylo úplně jako, že... Jo. Než píšu radši, kurva. Stej menu. Mám brainrot. Brainrot. A... Ty vole, jak to nedal moc za meč. To už je... To je fakt jako čistě hýrující, vole, support tohle. Jsem šťastný, no. Jojo, ty pičo. To byla hodně rychlá ztráta prvního pointu. Jojojoj. No. Já se snažím healovat, ale to je úplně v píči. Tahle hra. Jeba! Sam bídu je tady, vole. Stay
teďka pojebal ty naše let. Já ujílu boba. Tak na... To možná zase děli ty naše, takže to umřeme. A jak... takhle prostě oběti se dělat musí, že? Já se fakt snažím, ale to je úplně píči ta hra. Víc ultimátek do mý držky, prosím víc! Já mám ani píču. Pojď ke mně radši, vole, brácho. Dal jsem se, že by umřel, jak jsem radši vzal. Možná to byla chyba, ale dali jsme to. Jsem hodil? Jo, out. Jsem to kot. What the fuck, on žádlou, teď dělá toho, ne? Zajímavý. Jo, má málo? Předím. Už to tady dávám prvo třídně, že prostě všichni dostali damage, kurva. Tak to zachráním moc, co? Bych chtěl, aby se mi nabil strom. Nice, nice. Strom ready, takže to bychom mohli možná ubránit i. Fuha, to je pičo. Celkem intenz, vole, gameplay, vole, live viewer, vole. Čo, skurvený Junkrat, vole. Ojojoj. Ty čo? Pičo, vole, tak... To je intenz, vole. To je intenz jak svině. Ultina, jo? Ano, ty pičo. Tam hodím tu ultinu. Ty pičo, no, tak, zkusil jsem.
Na moji radu, nevím, jestli, no, no. Kdo by dával víc healingu, no. Ale, a tak, no, no. Víme, no, dám hrozný přetlaky s tím healováním, ty vole. Ona se snaží víc fokusovat na damage, koukám. Když zase já nemůžu dávat moc, no, ale mimo ani Mercy maina, který healuje zase jenom. Jako já jsem taky jenom praktický healer, no. To těžké, to těžké. Uvidíme, no. Tak, a tack. Neba, jsem rád, že jsem to dostal já. Tak, perma healing zase. Tady by se hodil od Mojery spíš ten orb healovací. Bych ocenil. Jo, tak to jsem nestihl zareagovat. Vypadá to, že to dáváme, takže asi dobrý. No, dobré, dobré. To jsme taky zarešli celkem rychle ten první point. To dává shield hapka ještě, tyhle, takže musím taky abuzovat. Když fakt prostě má málo, tak ho přitáhnu. Když to stihnu zaznamenat teda, no. A budu to mít na cooldownu. Já se fakt snažím, guys, ale se snažím. Ale je to těžké. A dobrý, dobrý, dobrý. Ty vole, pušujem hodně dobře, pušujem hodně dobře. Už je hodně dobrý. Zatím. Tak jde do píči ode mě. Díky bohu. Probouraj, brácho. Krása. Tak, jako se vezmíme, jak to můžeme nabitý furt. Musím naplnit ten dash, no. Dropna. Tady to dropne. Alespoň jsem ho snad savil, ty vole, tím. Jeden strom. Bude healovat za mě snad. Ty pičo, to je jak odpraveno. Čo to je jako intenzivní tohle. Hodně intenz. Zase ale, už je ty vole. To se omlouvám. No, tady tahle část je těžká prostě, no. Skoro 20k healingu, vole, to je jeba.
Zahubil se strom. Mojru, let's go. Vítající stračka taky dole. No. Ty vole. Pičo, 18 healing. OK, OK. Jako 4k damage, no, ale tak Lifeaver, vole, damage je pěkně hovno. To většinou udělám, no, ale aspoň jsem je lehce zdržel, doufám. A musím být tady vzadu, vole, a healovat, no, takže co jiného mám udělat, že? Tak to nevím ani na co umřel borec. Hrozně rád healoval, ale ono to nejde! Já nestíhám. Já se fakt hrozně snažím. Přežij, Mojro. Vadí, jsem trap. No, no. No, to počkáme na ostatní, to má cenu se tam hrát vůbec. Nice. Bylo hezký, to bylo hezký. Pičo. Jsem hodný, co se ten... Dobrý, na mě aspoň se nedostane. OK, hezky. Co nabít? Chcem tady pomoct, trošku damage output. Nice. OK, nám to teďka teda stačí zabrat. Mám dost víc času. Tak snad to dáme. No zabrat a otlačit trochu, no. No my se snažíme healovat, no, akorát to je trošku náročný. Chudujte ho někdo? Chudáka. To neudivuju, neudělám nic. Když se tady zatáhnu do zádu radši, vole. Mauga, do something. Jako hodil ten už tady, vole, Yoshi, nebo? This ends.
byl trošku přestřelovat s tou ultimátkou, ty vole, ale naštěstí jsme se k ní dostali. Dobré, tak teďka už nám to stačí jenom kousek otlačit. Ty pičo, skoro 30k healing. No, no tady vole, to je ten support main, prostě. Brzky mi tady utíká. Bro, neumírej! GG. To byla dobrá hra, to byla dobrá hra. Pičo. Dobrý přetlak. Toxic metal, ukáž? Ukáž ten tvůj play. OK. Bro jezdil. Dostal jsem jenom dva endorsementy. No L, no A, no V. Kolik máme? 7%! 7%! To je velmi málo.